Dneska vám ukážu, jak díky Garmin hodinkám můžou vaše záběry z kamery Insta360 vypadat takhle. První věc, která je super udělat, ale není to nutný, je synchronizovat si kameru s telefonem. Před tím natáčením první co, tak zapnete si aktivitu na hodinkách, potom zapnete natáčení na kameře, jezdíte, natáčíte, běháte, cokoliv, pak vypnete natáčení, uložíte si aktivitu. Teďka otevřu si apku, připojím se na tu kameru, otevřu si video, kliknu si tady na vlastně, jak když to chcete normálně jako sestříhat, kliknu na to video a dám tady stats, authorize or import data. Data se mi nepropojily přímo z apky do apky, ale to nevadí. Když se vám to takhle přímo nepropojí, tak musíte jít na web vlastně Garmin Connectu, tam se přihlásíte, dáte si tam tu vaši aktivitu, kliknete si tady na takový ozubený kolečko a dáte exportovat soubor. Vy si ho uložíte do souboru. Je to zazipovaný, takže vy si to rozipujete v souborech, jdete zpátky do apky, dáte tady z local files, dáte si tam ty data, které jste exportovali a teďka, jak můžete vidět, ty data už tam krásně vidíte. Můžete si tady vybrat nějaký ten styl vlastně, jak to vypadá, upravíte si vlastně, aby to sedělo fakt přesně třeba podle té rychlosti a máte to tam. Normálně s největší pravděpodobností by se mi propojily přímo aplikace vlastně Insta360 a Garminu a nemusel bych také složitě exportovat ty data a měl bych tam ty data prostě rovnou takhle lusknutím prstů, ale aspoň jsem vám ukázal i variantu, když vám to nejde takhle jednoduše, jak to jde vlastně obejít, když to tak řeknu. Tak to je vše a pokud jste to nestíhali, tak nebojte, všechno jsem vám napsali do popisku a najdete tam i bonus, jak si nastavit GPS pro co nejpřesnější data.